Zdravím, tak jsem konečně v 1 hodinu ráno dodělal program stopek, na kterém celou dobu tak usilovně pracuju. Můžete se podívat, je to docela dlouhý kousek kódu, ačkoliv nepředpokládám, že to v tom v té rychlosti porozumíte, nebo že budete vědět to, co jde, ale to nevadí. V každém případě teďka, když program zkompilujeme, a nahrajeme ho na moji destičku, kde jsem si už připravil display. Tady mám všechno připravené. Stačí nahrát. A program se rozjel. Jsou to úplně jednoduché stopky, ovládané 4 tlačítkama. Prvním se přičítají vteřiny, druhým sekundy, desítky sekund, třetím minuty, čtvrtým se to zapíná a vypíná. Ještě tady jaký reset, na který jsem zapomněl, ale to je spíš součást STK, takže proto jsem na něj zapomněl. Po dokončení řekl bych, že to je docela úspěch, je to opakovatelný. No, dá se s tím hrát do vyblbnutí. Jsem tam nastavil horní limit, aby to nepřetejklo do nějakých zvláštních hodnot, které tam nemají co dělat. Takže 59 je maximum, víc už ani prd. No, tak to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Mějte se a žijte v míru.